zdravo, maminko. Děkuju. Půjdu nazbírat nějaké jahody, tak tu chvilku počkej. Tak dobře. Ahoj děti. Dobrý den. Nechcete mekáč? My nevíme, maminka nám to nedovolí. Ale máme i Big Mac. No tak pojďte. Tak dobře. Pojď. Pojď, já ti pomůžu. Pojďte do auta. Jo, tady. Vlez tam, vlez tam. No. No nejde. Ale nejde. Děti, kde jste? Už mám ty jahody. To je Míšova kobliha. Asi je někdo u ní. Co se vám stalo, paní? Jste v pořádku? Halo? Řekni, unesli mě děti. Já jsem stále těch, že by tu měly být za chvilku. Nebojte se. Tady policie, co se stalo? Unesli mě děti. Kdy jste je viděla naposledy? Tam na té dece. Máte nějaké stopy, důkazy, oblečení? Tady je Míšova kobliha. Zahájíme vyšetřování. Prosím, nezalipujte nám pusu. Ani náhodou. Co uděláme? Zůstaňte tady a ani hlásek. Jestli jo, tak uvidíte. Doufám, že nás maminka zachrání. Tady je ta adresa. To je skvělé, snad je najdete. Hej, oni nás asi vystupovali. Tak jdem. Jdeme. Pojď. Pojďte. Tam by mělo být to nové bydliště, to by. Hej, co to jsou za děti? To ne. Drahé! Uveďte se! Musíme se s namaha nějak dostat. Paní, našli jsme vaše děti.